Hej, dneska pije? Ale zapadal se ještě vodu. Tak, ani šampion. Pánové, se šroubem čepele, podělej duše za bránu. V tomhletom prostoru musím agresivní. Když ho tady někde navážem, už hrajeme na oba manťáky, hrajeme důrazně, můžeme tam bojit a tlačíme je prostě, aby hráli florbal k nám. Jo, aby museli, jo? Jo. Přesně tak, pojďme ty souboje, jo, vyhráváš. Souboje, a nenechme se vyprovokovat, jak ještě. Jo, asi dost pravděpodobně to ještě trošku vytáhnou, takže my si musíme včas odcouvat za tu bránu, včas si to přehrávnou stranu. Našemu hráči Petru Křižankovi se totiž narodila dcera a my Petrovi samozřejmě velmi, velmi gratulujeme a dárkový balíček novopečenému tatínkovi předává generální manažer našeho klubu Tomáš Pacák. Peťo, ještě jednou gratulujeme, hrdý tatínek Petra Křižanek!
Paterka. Čau, čau. K Milanovi jsem rád, že tady přes noc nebo dneska absolvoval všechny vyšetření a že nám to dovolí toho Milana do toho zápasu zkusit poslat. Myslím, že to jako to byla jejich třetí tohle určitě. Tohle byla jejich třetí lina. Buďme slyšet na tom hřišti. Buďme spolu na střídačce, na hřišti přebíráme si ty hráče včas. Ať tam nevznikne nějaké jednoduché v obraně. Chlapi, jdeme do toho energie, jo? Pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Jo? Pojďme tady ve dvou a tam si to pojďme stáhnout. Dává druhý mu? Jo, já jsem jela štětku. Ty jsi to dostal, víš? Navázat na ten vstup do toho zápasu, zase s chutí, s pohybem, hlavně se sebevědomím, jo? Který jsme určitě chtěli. Doufám, že jsme si předtím nemysleli, že to bude lehký a doufám, že si to nemyslíme ani teď.
Byl to určitě boj. Dobře jsme do toho vstoupili jako včera. Bohužel jsme se podle mě nechali rozhodit nějakýma, jako nedali jsme dost šancí. Zase tam byly nějaký dvojky, které nemuseli být. Ale jinak si myslím, že jsme to ke konci posledních 10-15 minut.